Ahoj, Petr Hudec, vítám vás u dalšího videa. Asi bych mohl říct, že tohleto video bude něčím speciální a je to takový klišé, no ale ono samozřejmě trošičku speciální bude. Protože není to recenze, není to první pohled, vlastně tady skoro až na jednu věc nemám žádnej telefon, ale chci vám poděkovat strašně moc, že je vás tady už 50 tisíc. 50 tisíc z vás, kteří klikli na to tlačítko odebírat, je hrozně skvělý číslo, je to číslo, který je zavazující, protože přece jenom už se vás dívá velká většina a samozřejmě asi nějak už nějakým způsobem ovlivňujeme váš výběr telefonu nebo třeba i výběr značky. 50 tisíc je něco, co jsme ani nedoufali na začátku, že dostaneme, a když si s váma takhle otevřeně můžu popovídat, tak mě hrozně tenhle ten týden úplně náhodně mě udivilo nebo pobavilo video od Standy, takže Standa Show, jestli neznáte, tady ten český YouTube kanál, ani vlastně nevím, proč mi to tam vyskočilo, ale nějak jsem si to rozkliknul a díval jsem se na to a ten říkal, že když chcete uspět na sociálních sítích, tak musíte být buď vtipný, a nebo krásná. Tak vzhledem k tomu, že tenhle ten kanál není ani o jednom, ani o žádných, já nevím, challengech a tohleto všechno, co se na YouTube dělá, ani nejsem krásná moderátorka, tak jsem rád, že i přesto 50 tisíc z vás kliklo právě na to tlačítko odebírat. No a teď je v České republice, nebo všude ve světě, je módní takový ten desetiletý challenge. My ještě na YouTube 10 let nejsme, a když jsem se díval do statistik, tak první video jsme vydali v říjnu roku 2015 a bylo na takovej ten datovej kapel, takže jestli režie můžu poprosit a teď na to chviličku přestříhne. Čau všichni YouTubeáci, jmenuji se Petr, jsem z e-shopu Hudamobil.cz a na tomhle YouTubeovém kanálu pro vás budeme připravovat videa, která se týkají recenze mobilních telefonů, příslušenství, gadgetů a tak dále. No a teď jsme zase zpátky, takže sami vidíte, kam až se to za ty 3,5 roku posunulo. My jsme v tom prvním roce vydali tuším jenom 2 videa, pak jsme měli asi 6 měsíců přestávku a pak jsme to vydávali celkem nepravidelně. Ale sami vidíte, že ten posun v tom kanálu je aspoň za nás, jak to vnímáme, opravdu neskutečný. Ono samozřejmě ten posun je i třeba v rámci posledního 1,5 roku. My jsme tuším, že od července nebo srpna loňského roku jsme fakt až s nějakou výjimkou vydávali každý den jedno video. A opravdu byl to záhul, protože těch produktů bylo strašně moc a teď už jsme všechno zrecenzovali z těch telefonů, takže recenzujeme postupně, co přijde, tak snad vás ještě ty recenze pořád bavějí, ale samozřejmě nebojte se, nebudeme recenzovat jenom mobilní telefony, připravujeme samozřejmě příslušenství, vnímáme vaše dotazy, takže vnímáme, že chcete sluchátka Čeli, vnímáme, že chcete od LG reproduktor FH6, FGH6, nevím, to je teď jedno. Samozřejmě vnímáme to, poptáváme ty dodavatele a výrobce na zapůjčení těchto produktů, takže mějte chviličku strpení, dokonce jsme poptali i novou 4, tak uvidíme, jestli ten telefon přijde. Každopádně posledních 10 000 z vás se k nám přidalo za neuvěřitelný 2 měsíce, a to opravdu ta křivka, tak jak jste se začali subscribovat, byla za poslední 2 měsíce opravdu neskutečná. No a kdyby vás zajímalo jako naše nejúspěšnější video, ne první, ale to top 1 nejúspěšnější video, tak to byla tuším P9 Lite, která má někde přes 270 tisíc zhlídnutí. To je obrovský číslo, když si vezmeme do úvahy, že vlastně za měsíc prosinec jsme překonali 1 milion zhlídnutí měsíčně. To každý video samozřejmě nemá. Tak dosáhnout 1 milionu zhlídnutí je opravdu takový milník, který zase vám za něj děkujeme.
Udělali jsme pro vás trip na CES do Las Vegas a chystáme se na MVCčko, takže rozhodně se můžete těšit nejen na ty klasické recenze, ale můžete se těšit i na takovýhle ty videa z těch show. No, ale každopádně jednu z dalších věcí, které jsme rozjeli a kvůli který vám i vlastně tohleto video dělám, protože děkujeme firmě Motorola za to, že tohleto video sponzoruje. No a my jsme pro vás rozjeli seriál streamů. My to děláme jednou za týden v nějakou hodinu a to je právě ta soutěžní otázka, protože já jsem si tady připravil pro vás telefon Motorola Android One a ta soutěžní otázka k tomuhle videu od našeho sponzora je to, že zkuste si, nebo ne zkuste si, napište nám dolů do komentářů pod video, jaký den v týdnu děláme naše streamy a v jakou hodinu. Je to stream, který se jmenuje Hurá stream a od vás chceme tohleto vidět. My potom v nejbližším streamu, který bude už tenhle ten týden, potom vyhlásíme jednoho z vás, ho tady přímo v tomhle tom živým přenosu vylosujeme. Takže ještě jednou díky moc. Děkujeme i firmě Motorola, hlavně díky vám, že už je vás tolik a samozřejmě nezapomeňte se k tomu kanálu i přihlásit ty, který třeba tohle video vidíte poprvé, protože recenzujeme všechny mobilní telefony, které jsou u nás v Čechách dostupné recenzemi příslušenství a je škoda takový kanál neodebírat. To je pro dnešek všechno, díky moc za sledování, no já se budu těšit, že se uvidíme buď u streamu a nebo u dalšího videa. Ciao.